Strana 59 před druhým cvičením je další šedý rámeček a my si ho přečteme. Na obrázku jsou znázorněny čtverce: modrý, žlutý a zelený. Modrý čtverec má obsah 25 decimetrů čtverečných, žlutý čtverec má obvod 12 decimetrů. Kolik decimetrů měří strana zeleného čtverce? Počkat. Já mám vypočítat tady tu stranu, když znám obsah modrého čtverce, to se rovná, S rovná se 25 decimetrů a ještě obvod toho žlutého, to se rovná 12, 12 decimetrů. Z tohohle já mám vypočítat tu stranu. Tak to bych chtěl vědět jak. Jeden z možných postupů řešení. Vidíme, že délka strany modrého čtverce je stejná jako součet délek stran žlutého a zeleného čtverce. Proto potřebujeme zjistit délky stran žlutého a modrého čtverce. No, to je tady jasně vidět, to je vidět. No, tady délka modré strany modrého čtverce, to je vlastně délka strany žlutého čtverce a zeleného čtverce, protože tahle a tahle strana jsou stejný. To, to, můžeme zjistit tuhletu. No tak dobře, tak jak na to. Vypočítáme délku strany modrého čtverce jo, z toho obsahu. Obsah modrého čtverce rovná se 25 decimetrů, obsah rovná se a krát a, 25 decimetrů rovná se a krát a, takže co je tedy číslo, samo sebe vynásobíme a dostaneme 25a, rovná se 5a. Takže tady si napíšu že tahle ta strana má 5 decimetrů, stačí mi tam ta pětka. Tak a teďka asi na tu stranu žlutého čtverce. Vypočítáme délku strany žlutého čtverce z obvodu, rovná se 12 decimetrů, o rovná se 4 krát A, 12 rovná se 4 A, z toho vypočítám, že A rovná se 12 děleno 4, rovná se 3. Hm. Tak, tady délka, Té strany čtverce jsou 3 decimetry. Jo, já to tady vlastně mám napsaný. Hm? 5 decimetrů bez tedlech 3 decimetru rovná se tady, kolik? 2 decimetry. A to tady je napsáno. Délka strany zeleného čtverce je 5 minus 3 rovná se 2. Délka strany zeleného čtverce je 2 decimetry. Tak tohleto bylo opravdu elegantní, krásná úloha na přemýšlení a já si myslím že v následujícím cvičení tuto tu úvahu budeme muset použít